Yeah! Woo! Přátelé, možná mi to neuvěříte, ale já poprvé v životě sedím a jedu na elektrokole. A víte co? Je to bomba! Tak, dneska už mám za sebou asi 35 kilometrů. Pecka, normálně bych to prostě na normálním kole, já, stará páka, bych to nedal. Rád bych vás teďka pozval do jedné super prodejny a půjčovny těchto elektrokol. Dnešním hostem je Petr Skůček, což je manažer prodejny, ale hlavně také půjčovny elektrokol pražské energetiky v Jungmanově ulici. Za mými zády je Václavské náměstí, takže byste to měli kousek. Petře, já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Petře, za náma a tady vůbec v prodejně, kterou si dneska ještě prohlédneme, je spousta elektrokol. Já si vzpomínám, že ještě tak před 3-4 lety, když se řeklo elektrokolo, tak se všichni, kteří jezdí na normálním kole, tak se smáli, že by si v životě elektrokolo nekoupili. Platí to i dneska, nebo už se to nějak zlobilo? Někdo možná ano, ale ten, kdo zahodí hrdost, že bez problémů se jenom na elektrokolo, protože se na tom dá zažít daleko víc věcí než na běžném kole. Když půjdeme do historie, Petře, kdy vy jste tady v Jungmanově ulici třeba začali prodávat nebo půjčovat první elektrokolo? Že to asi 9 let, tuším, začalo to těma pronájmama, pak i prodejem elektrokol, byly to opravdu klasický elektrokola na přibližování, teď to jde tak daleko, že už to kolo má karbonový na vysoký zdvihy, na nějaký opravdu celo endurový ježdění, teleskopický sedlovky, takže to perfektně komukoliv padne do ruky. Petře, já jsem spíš víkendový cyklista, to kolo vytáhnu jedno za 14 dní, v sobotu a v neděli s rodinkou. Když přijdu k vám tady do prodejny a do půjčovny, co byste mi dal tak jako nejlepšího k mému tělu, k mému stylu? Je to přesně tak, podle stylu jízdy, kam pojedete. Když pojedete někam do hor a budete si chtít dát nějaký sjezd, určitě kolo s kvalitníma brzdama, s vyššíma zdvihama. A pokud pojedete na nějaký celorodinný výlet, určitě pohodlný kolo s dlouhým dojezdem, kvalitním motorem. Když třeba budu chtít vyjet Pradět nebo Pustevny, je to jako fakt možný na tom elektrokole, nedojdou mi někde baterky? Je to dokonce ideální. Tam právě bychom volili něco pohodlného, široký pláště, abyste vydržel na výletě celý den a s nějakou silnější baterií. Letos se navyšovala hodně kapacita baterií, některá kola mají 600-722 hodin a s tím se dá bez problémů vyjet na jakýkoliv vrchol a celodenní výlet. A teďka, jak se k tomu elektrokolu jako dostanu? Musím k vám přijít osobně s celou rodinkou? Nebo jak mi vlastně poradíte online? Nebo jak to máte? Buď nakoupit elektrokola rovnou, anebo využít naší půjčovny, kde si můžete s klidem zarezervovat online podle vašeho zvoleného termínu. Pokud zadáte termín, vyjedou vám všechna naše dostupná kola, tam si vyberete podle typu toho elektrokola, nebo k nám zavoláte, přijdete a my vám doporučíme přesně takový typ kola, který vám bude vyhovovat na ten výlet pro celou rodinu. Nevím jak vy, ale já třeba o elektrokole uvažuju už opravdu hodně dlouho. Petře, proč bych měl přijít k vám do prodejny pražské energetiky a v čem je u vás ten výběr jako lepší a větší? Čím to je? Máme prodejně širokou nabídku a všechny kola skladem. Každý si teda může vybrat kolo podle své velikosti, podle oblíbené barvy a podle druhu, kam chce s elektrokolem jezdit. Jestli do práce, nebo do přírody, nebo i něco ostřejšího. Máme elektrokola s karbonovým rámem, vysokými zdvihy, určený přímo na sjezd. A téma baterie, to je fenomén. Jo, dneska všichni mají strach, že vlastně buď to nikam nedojedou, anebo v půlce cesty jim dojde baterka. Jak jsou dnešní elektrokola na tom s dojezdem? Letos se opět navyšovala kapacita baterií. Někde se může bavit až o 722 hodin baterie. Přitom ta klasika bývala vždycky 500-622 hodin. Neznamená to ale čím vyšší baterie, čím vyšší kapacita, tím vyšší dojezd, protože ta baterie je těžší,
člověk ji více využívá, takže možná je to až zbytečně vyhraný někam takhle nahoru. Běžný elektrokola mají třeba 622 hodin a plně to stačí na běžný celodenní výlet. A když bychom to přepočetli na kilometry, tak ten průměr současných elektrokol je kolik dojezd? 50, 60? Naštěstí každý elektrokolo si umí dojezd spočítat podle aktuální váhy jezdce, aktuální námahy, jakou šlape do pedálu a samozřejmě potom do jak prudkýho kopce jede. No ale potřebujeme to číslo, takže kolik je taková průměrná dojezd? Potřeba přehledně vidět na displeji, ale pokud je běžná normální jízda, tak se bavíme opravdu kolem 60, 80 nebo 120 km dojezdu elektrokolem. No a jak jsem se dozvěděl, tak na mnoha místech, kam budete plánovat svůj výlet na elektrokolech, mají už dobíječky, takže vy si můžete dát pauzičku, oddechnout, obídek, limonádu nebo pivčo a zatím dobít několik kilometrů na další cestu. Super! Tak a jedna rada na závěr. Co lidem jako já, kteří uvažují o koupi elektrokola, co jim takhle vzkázat? Elektrokolo je potřeba vyzkoušet. U nás v půjčovně si ho můžete půjčit třeba na víkend, kolo vyzkoušet, nestydět se, zjistit, jak vás bude bavit. Super, přijďte, je to kousíček. Pražská energetika, půjčovna, prodejna elektrokol v Jungmanově ulici a je to asi 2 minutky od Václavského náměstí a mají to tady super. Jsem dneska otestoval dvě tuhle nabídky a víte, co je super? Ještě jednou, které jedou. Ah!